Nazdárek, pár. Trošku se zohni dole, protože nás diváci si nevidí. Víte, tu dnešní taky krátký Lapkolandy. A dnes vám povíme pár faktů o nás. A věci, které bude se nasledovat příště. Ano, já jsem Vicky a já ona je jsem Neuča. Přesně, tak. No, takže nejbližší koncert, který budeme mít, bude Minimality. Ale já se víc těším na Summer Animals Tour, která bude v létě. Logicky. Dobře. A my ještě pojďeme na Palinku. No hej, počkej. Ale bude to mimo dovolené. Ano. A budou tam 2 tur, na které může přijít každý. Ale bude taky speciální. To jsem si mohla nechat. Takže vám ukážeme takovou věc. No a teď, jakože jak už jsme měli, naposledy, já měla čokoládovou a Vicky? Já a já malinovou. A mimochodem tenhle zasedací pořad, který vidíte, není, nevím, či tak budeme sedět, ale asi jo. A taky zajímavost o tomhle, že tohle vlastně máme kvůli tomu, protože my natočili Lapkolandy, že se stala také neznámá chyba, nebo že se nám, takže to musíme natočit znova. A vlastně kolik máme ušetřeného? Já mám nějakých 100 euro a Vicky, ty máš kolik našetřené? Já A mám... mimochodem tuhle Já mám hru 6. je to od Hasbro Gaming a my jsme to dostali na Vánoce, teda já. Ale A já jsem To jsme toto dostala na narozeniny. Elsa a Anna. mimochodem ten Animals Tour vám teď řeknu asi dátum, kdy to bude. No takže bude spolu 5 zastávek, 5 jich bude. Takže první bude 1. júla, teď budeme říkat po slovensky, 1. júla, potom by mělo být 20. júla, potom je 1. srpna, potom má být 15. srpna a 1. září. To bude, 1. září, keďže my už budeme chodit do školy, tak, ale bude to po obědě. Ale Vicky, no, takže nevím, co máme vlastně dělat, lebo ještě ani týden nepřejel, od kdy byla založena skupina Lapky. Že? Ano. A budeme nový logo. Lapka, taj lapka. A nevíme, co bude od další video, to mám takový aspoň. To je moje. A víte, že tam kamera je namířená trošku zle. Co děláš? No, doufám, že se nám tahle mini začáteční Lapkolandy páčila a my se vidíme zase příště. Nazdárek párek a ze studia se loučí Neuča. Neuča a Vicky. Neuča.